Já se hrozně bojím budoucnosti Twitch scény, protože za chvilku já nebudu rozumět vůbec žádným hláškám, vůbec žádným vtípkům, referencím, protože všechno bude pocházet za chvíli z Hajzetovic chatu. A já nebudu vůbec ničemu nerozumět, chápeš to? Jako Vojtěch, to, co vtípky, popkulturní narážky z Vojtěchova chatu za mě v pořádku, ty chápu. Většinou jsem toho součástí, pochopím je. Ale čím dál tím více se stává, že nějaký humoresky, narážky, připomínky už jako pochází, valná většina pochází z Hajzetovic četu, a já tomu přestávám rozumět. Já nevím najednou, o co jde. Jo. Já opravdu budu, já si musím najít někoho na plný úvaz,